Ahoj, zdravím vás u dalšího videa, ve kterém se budu zabývat vašimi instagramovými dotazy. Dneska mám dva dotazy, první se týká benchpressu a druhý se potom týká programingu, a to konkrétně přípravy na závody, když chceme absolvovat pouze jeden cvik. Jako příklad jsem si vybral mrtvý tah, protože ten se většinou absolvuje jako single lift na závodech. Takže pustíme se do prvního dotazu, zabudeme se zabývat benchpressem, protože ten dotaz nebo odpověď na tento dotaz je trochu kratší, a potom přejdeme na tu přípravu na závody. Takže dotaz, ahoj, chci se zeptat na radu ohledně benchpressu. Při mostování mě bolí spodní oblast zad i při zatnutí hýždí. Benchuju stylem se zvedlýma patama. Vím, že zdiagnostikovat problémy jen z popisu je těžké, ale kdyby si náhodou měl nějaké tipy. Takže přesně jak tazatel uvedl, je to těžké takhle zdiagnostikovat, pokud nemám před sebou nějaké video a v podstatě ukázku té konkrétní techniky. Nicméně velice jednoduché řešení. Pokud nás bolí záda při benchování, tak to může být z toho, že se snažíme dostat do nějaké polohy, které, nebo do toho rozsahu pohybu, které není přirozené pro naše tělo. Konkrétně u benchpressu to může být to, že se snažíme v podstatě dostat do takového mostu, kdy už máme příliš velké prohnutí, řekněme, ve spodní části zad, namísto toho, aby jsme měli prohnutí v oblasti hrudní páteře. A to je to, co nám vlastně způsobuje tu bolest a případně tam dostáváme křeče, protože už jsme právě v nějakém nepřirozeném pohybu. Takže velice jednoduchá rada. Zkuste v tomhle případě trošičku změnit postavení chodidel. Pokud tady tazatel uvedl, že v podstatě benchuje se zvedlýma patama, tak to může být to, že má nohy příliš za sebou, což znamená, že ho to nutí do velkého vlastně prohnutí v oblasti té bederní páteře, což právě může způsobovat i problémy. Takže jednoduché posunutí nohou trošičku dopředu může vlastně uvolnit to napětí z té spodní části zad, případně úplné položení nohou na celou plochu chodidla a potom si pohrát s různou šířkou postavení těch chodidel. Odkážu na video o technice benchpressu, které jsem dělal nedávno. Tam popisuje některé techniky postavení chodidel při benchpressu, tak se na ně můžete podívat a vybrat si právě tu techniku toho postavení těch chodidel, která vám vyhovuje. Opravdu, ale pokud je problém, tak jediná nebo úplně jednoduché řešení je to, že si pohrajete s tím položením těch chodidel a v podstatě byste měli ty chodidla umístit tak, že vám pomohou dosáhnout takového mostu, který optimalizuje vlastně vaši mechaniku toho cviku, ale zároveň vám nepůsobí takové bolesti, které jsou, řekněme, špatné, že jsou nepříjemné a znemožňují vám potom výkon dalších cviků, popřípadě dalších pracovních sérií toho daného cviku. Jo, co se potom týká ještě zlepšení nějaké mobility, tak se zaměřte jakoby na to, aby to prohnutí vycházelo z oblasti hrudní části páteře a nikoliv z té bederní. Jo, můžete tomu využít, na internetu jsou určité cviky, některé za pomocí foam rolleru, některé třeba za pomocí lavičky nebo popřípadě jenom nějaké protahování. Každopádně dejte si pozor, abyste netrénovali prohnutí v oblasti bederní páteře, ale opravdu prohnutí v té části té hrudní páteře. Jo? Příliš velké prohnutí v oblasti bederní páteře může být velice nebezpečné, takže tohle je jenom na okraj. A závěrečný bod tady k tomuto, jak už jsem říkal dvakrát, pokud máte problém, stačí posunout chodidla a většinou tady tohle vyřeší ten problém, který máte. To byla první otázka a k druhé otázce potom, jak by ses připravoval na závody, kde se soutěží jenom v jednom cviku z velké trojky. Takže jak už jsem říkal, vyberu si na ukázku mrtvý tah, protože to je většinou lift, který se provádí na soutěžích jako jediný, samostatný. A právě proto tady máme připravený, řekněme, nějaký lehký template, tréninkový program, který jsem vytvořil. A je to jedna z možných variant, jak můžete konstruovat ten tréninkový program. Samozřejmě, pokud chcete udržet, řekněme, třeba bench press, tak ten program bude vypadat úplně jinak. To samé, pokud chcete udržet dřep. A je to v podstatě zaměření na ten jeden cvik s tím, že chci udržet další. Já jsem si tady vybral v podstatě tu jednodušší variantu, která je, že se chci zaměřit čistě jenom na výkon v tom jednom jediném cviku. Pro nás je to mrtvý tah.
V tom případě, pokud chceme udělat tady toto, tak důležitá je vyšší specificita pro daný cvik, vyšší frekvence, po případě vyšší objem toho jednoho jediného cviku a také samozřejmě zaměření v určitých doplňkových a pomocných cvicích, hlavně na ten cvik, ve kterém chceme soutěžit. Jo, znamená to, že z toho programu v podstatě vytáhneme veškeré cviky, které by nám mohly zhoršit regeneraci pro provedení toho cviku, po případě jakékoliv cviky, které by mohly negativně ten náš cvik ovlivnit. Veškeré naše úsilí a pozornost je věnovaná jenom na ten jeden cvik. Takže v tomhle případě tady máme klasický, řekněme, trošičku upravený West Side template, jo, může to být jakýkoliv trénink, v podstatě 4x týdně. Máme tady max effort trénink, doplňky, dynamický nebo trénink dynamického úsilí, po případě opakovacího úsilí a zase doplňky. Jo, jak si můžete všimnout, tak v podstatě v ten max effort den a potom v dynamic effort day, neboli v den opakovacího dynamického úsilí, tak je absolvován ten hlavní cvik, po případě pomocné cviky, to znamená cviky, které potom rozvíjí sílu konkrétně toho mrtvého tahu, a potom ten druhý den je věnovaný doplňkům, to znamená cvikům, které trénují svalovou hmotu pro ten daný cvik, nebo trénují svalovou hmotu těch partí, které potřebují potom produkovat sílu. Takže v podstatě jsme to takhle rozdělili, že 2 dny jsou věnované více technice cviku, po případě síle, a ty další 2 dny jsou věnované svalové hmotě a rozvoji svalovému těch partí, které jsou zapotřebí. V ten první den tréninku maximálního úsilí tak se zaměříme na trénink vlastně soutěžní varianty, po případě nějaké lehké varianty toho cviku v rozsahu 1 až 6 opakování. Jo, to už záleží na vás, co vám vyhovuje. Jo, někdo to pro někoho to může být opakování 1, 2, 3, pro někoho to může být 4, 5, 6, záleží na vás. Potom pomocné cviky, konkrétně takové, o kterých víte, že když zlepšíme tady tyhle cviky, tak náš deadlift půjde nahoru. Jo, to znamená, že tam může být třeba podporu klasického mrtvého tahu, tam může být třeba stiff leg deadlift, rumunský mrtvý tah, ale tak tam může být třeba přední dřep, může tam být safety bar dřep, to už záleží na vás. Potom v ten další, řekněme, hlavní den, kdy trénujeme zase tu variantu mrtvého tahu, to znamená den dynamického úsilí nebo opakovacího úsilí, tak trénujeme zase deadlift, soutěžní varianta nebo nějaká lehká varianta, jo, pauzovaná tempo, záleží na vás. Pokud si vybereme trénink dynamického úsilí 2 až 4 opakování, pokud si vybereme trénink opakovacího úsilí 4 až 10 opakování, zas někdo může trénovat 2, někdo může trénovat 8 až 10 opakování, záleží na vás, co si vyberete, a potom zase absolvujeme pomocné cviky, většinou trošičku jiný výběr, než byl v ten první den, to znamená, pokud jsme třeba tady rumunský mrtvý tah a přední dřep, tak tady třeba pojedeme safety bar dřep a stiff leg deadlift. Další 2 dny doplňky jsou připraveny nebo určeny k tomu, aby budovali svalovou hmotu. To znamená trošičku vyšší počet opakování. Ještě pardon, uvedu těch pomocných cviků zhruba 3 až 10 opakování, stejný princip jak u tého mrtvého tahu soutěžní variantou. Pokud má někdo radši nižší počet opakování, tak může třeba 3 až 6. Pokud má někdo rád vyšší počet opakování, může třeba 6 až 10. Doplňky potom zhruba v rozsahu 8 až 15 opakování, více izolované cviky, co si pod tím můžeme představit, třeba nějaké přítahy s oporou hrudníku, případně klidně i přítahy v předklonu, pokud někomu nedělá problém regenerace, jíždě, pokud vlastně v těch pomocných cvicích tam můžeme klasifikovat good morning jako pomocný cvik, tak jíždě můžeme třeba 45-stupňové hyperextenze, glute ham raises, můžeme pull throughs, hip thrust a takové další věci, hamstringy, většinou zakopávání s odporovou gumou na stroji, trapézy, jednoduše krčení ramen s jednoručkama a s velkou osou, střed těla, jakékoliv varianty plánků, kolečko, zadní delty, rozpažování, face pulls pro 8 až 15 opakování. Stejný postup s jinými cviky se potom opakuje v druhý doplňkový den. Jo, potom už si v podstatě celý
ten počet těch opakování si naformulujete tak, aby vám vyšel přímo na ten den závodu, vám vyšla nejlepší forma, to už je pak princip dlouhodobějšího programingu, který nezapadá tady do tohoto videa. Doufám, že tenhle template vám nějak pomůže a kdybyste k němu měli nějaké dotazy, tak mi prosím vás neváhejte napsat do kontaktního formuláře na www.arionwarriors.cz, popřípadě na Facebooku, na Instagramu, do direktu, to už je na vás. Na té stránce, kterou jsem teďka řekl, arionwarriors.cz, se podívejte prosím na online tréninkové programy, které nabízíme, popřípadě na osobní tréninkové programy, které nabízíme, a samozřejmě taky zkontrolujte blog a tam uvidíte další videa. To už ode mě všechno, těším se na vaše další dotazy, na vaše další videa, mějte se hezky a ahoj.